nepečený dort, to je taková stálice, kterou všichni dělají v téhle velké formě, ale já jsem si řekl, že to udělám trošku jinak. Udělám takovýhle malý, pěkný jednoporcovky. Mám tady půl kila tučného tvarohu, přidám k tomu taky 250 gramů zakysaný smetany, dva vanilkový cukry a ještě podle chuti dosladím krystalovým cukrem. Teďka to pořádně zašlehám a pak ochutnám. Pár kapek citronové šťávy a ještě další cukr, je to málo sladký. Teďka už to je úplně akorát. A můžeme to začít vrstvit. Do základu dám pár piškotů. Maličko je zakápneme kafem. Skoro jako kdybyste dělali tiramisu. Přidáme první vrstvu krému. Vrstvu ovoce. Já tady mám borůvky, maliny a taky jahody, které trošku překrájím. Pár piškotů. Do každé misky ještě lžičku kafe. No a teďka tady máme zbytek toho nadejchaného krému. A předtím, než to dáme ještě na 2 hodiny stuhnout do lednice, tak přidáme zbytek čerstvého ovoce. Takhle by to nějak mělo vypadat a takhle nějak by to mělo chutnat.